Že ahoj, dobrý den, jmenuji se Filip Poukal, jsem velitelem dobrovolných hasičů KHČ Lice nad Ohří. Zároveň jsem i členem Komise pro strategický rozvoj a památkovou péči, kde se zabýváme novýma nápadama, jak vylepšit Klášterec a památkovou péči. Pokud máte rádi Klášterec, zapojte se taky do dění v Klášterci, zorganizujte akci, vyčištěte koryto potoka, anebo se staňte dobrovolným hasičem.